Zdravím všechny, kteří se dívají na hru RimWorld. Vidíte, že tady mám další plány konstrukcí, co budu dělat, nějaký pasti, větrnou turbínu, barikády. Tady budu mít skladiště na seno, který tady pěstuju. Chci se tady udělat nějaký ten sporák a tak. No, takže musím vykopat děuru, jinak jsem ten elektrický proud nedostanu. A někdo má hlad, no, to je pitomý, takže první, co bude dělat, bude tady vařit, ale bude, když bude určitě lovit. Ať si tady něco uloví. Jo, ona má tady tu veverku. No, výborně, takže se může najíst ty veverky. Ale bylo by fajn, aby si taky uměla něco dobrýho uvařit. Takže tady ještě. No, dobře. Děláme i tady sporák, zatím obyčejný. Zatím to narvem sem, protože nemáme kam jinam. Židličku. No, nějaký světlo, aby to viděla. No a to je super, takže asi tady zatím sežene nějaký to jídlo. Dáme pak hned konstrukt. Uděláme tady sloup, aby nám nespadla střecha. Tak a udělej si tady sporák, ať máš na čem vařit. Jaký to jde? Nádhera. Tak. Tak to bys měla, takže teďku už nic nestáv a si tady pozbírat nějaký ty bobule. Nebo tady. No, tu rejži, vidíš. To je taky super. Na sporáku musíme říct, co se na něm bude vařit. Tak a konečně si udělá nějaký super jídlo a bude se mít fajn. No už je večer, takže šla spát. Si šla odpočinout, si ještě pokecá tady s Frogem. Frog ukecává, aby se k ní přidal. Thank you.
Tak, je potřeba, aby to odnosila. Trošku to urychlíme. Jo, blesk, no to je pěkné. Máme tady bouřku. A to znamená, že tady bude hořet. No jasně. A už to tady jede. No. Nějaká schnilá mrcha. Krást. A to už je mršina, tak to je bohužel smutný. S tím nic neuděláme. To už se sežrat nedá. No, ona tady má ty svý rejže. Ale nevař nic, jenom to tam natahej. Ona bude vařit, jo. Zasaď si kytky, tady ty rostliny, aby ti to zase vyrostla nová úroda, to je správný. A ano, odnos všechno, co můžeš. Jo, ona by chtěla ještě ten stolek, že jo? No jasně. Musíme jí sem někam narvat stůl. A protože jinak ona bude nespokojená. Že jí bez stolu a to je blbý, takže... To určitě jí tady připravím něco takového. Jídelnu.
Takže to byl sporák. No a v dalším dni budem tropit něco jiného. Uvidíme co. Děkuju za sledování.